A nebo kdyby těm rybářům koupili ty obyčejné, které nám jsou, a těm rybářům třeba ty lepší, jo, ale to už jak poprvé to je. Když to tam mají tak rozum a když tak mě, že mají průjde. Co děláš? A ty si udělal. Co pak si dával ty? No to je sranda. To se ani pivo nedá. Pořádku. No vidíš, a se mnou, jedno. Co? Nechci, jo, ani nemám chuť ani nehodně. Malou, nějakou sladkou, hopsinkou. Nechci, nechci. Srápe. No, u ní nezavazej, my jdem. Stop.